Dobrý podvečer, nebo večer, přátelé. Je pátek 9. srpna, 222. den roku, takže nám do konce tohoto roku chybí už jen 144 dní. Dnes své jmeniny oslavují nositele křestního jména Roman. Toto jméno patřilo zejména konce minulého století k nejoblíbenějším českým jménům, Jméno tak nosí řada českých mužů i přesto, že by dle významu svého jména měli mít původ v Římě, nikoli v Čechách. Jméno Roman je v češtině příjemně znělé, praktické i tvarné. Mužské křestní jméno Roman má i ženský protějšek ve jménu Romana. A jako u mnoha jiných jmén, jméno Roman je hojně rozšířeno v jazycích křesťanského světa a všude zní velmi podobně. Mužské křesní jméno Roman má svůj původ v latině. Jméno se překládá z obecného latinského označení Románus s významem římský nebo říman. A stejný je i význam jména Roman. Romanů je u nás dost – a jsou usazeni na 22. příčce popularity, protože je jich údajně 69 217. Jako obvykle dodám, že spolu s dnešním hlavním oslavencem Romanem své jmeniny slaví i Romeo, Romul, Romulus a Ratibor a navíc je dnes Mezinárodní den původního obyvatelstva. Nyní nastal čas podívat se z našeho malého historického okénka, abychom si připomněli něco z historie. 9. srpna roku 48 před naším letopočtem Julius César porazil vojsko početně dvojnásob silnějšího Pompea v bitvě u Farsálu. 9. srpna 1791 nechal císař Leopold II. z Vídně do Prahy převést nejstarší a nejvzácnější z českých korunovačních klenotů svatováclavskou korunu. No a o rok později, 9. srpna 1792, byl František I. korunován na Českého krále. V roce 1891, 9. srpna, vznikla na pustevnách na radhošti první ubytovna Krčma. Měla 25 lůžek a byla vybudována za 8800 zlatých. 9. srpna 1896 předvedl v Brně Albert Schiller z Vídně první kinematografické představení. Půl roku po prvním filmovém představení na světě, pořádaném bratry Augustem a Louisem Limierovými, v kavárně Grand Café v Paříži. 9. srpna 1908 se uskutečnilo v Brně první utkání ve vodním pólu a první plavecké závody. Klání se zúčastnili zástupci různých částí monarchie v městských lázních v zábrdovicích, ty byly předchůdce dnešního slavného funkcionalistického areálu. Závody uspořádal německý Brine Schwimmklub Austria. No a 9. srpna 1942 se v obléhaném Leningradu konala premiéra 7. symfonie Dmitry Šostakoviče. Samotný koncert i jeho rozhlasový přenos byl velkou morální vzpruhou jak pro obyvatele zkroušeného města, tak pro celou zemi. A téhož dne proběhlo první námořní střetnutí bitvy o Guadalcanal, bitvou u ostrova Savo. Americké námořnictvo zde utrpělo jednu z největších porážek ve své historii. 9. srpna 1945 byla svržena na japonské město Nagasaki atomová bomba Fatman. Zemřelo kolem 70 tisíc lidí. V roce 1967, 9. srpna, se rozhodla československá vláda opustit verzi podpovrchových tramvají a vybudovat v Praze metro. No a v roce 1968, 9. srpna, navštívil Prahu jugoslávský prezident Josip Brostito a téhož dne rozlobený Leonid Bežněv připomíná Dubčekovi nesplněné sliby s černé nad tisou. Na 9. srpna roku 1974 připadá aféra Watergate. To Richard Nixon jako první prezident USA rezignoval na svou funkci a do úřadu nastoupil Gerald Ford. A v roce 2006, 9. srpna, pět ozbrojených lupičů v policejních kombinézách přepadlo u Slavkova u Brna vůz bezpečnostní služby Brinks CL – a ukradlo přes 77 milionů korun. V historii České republiky to byla jedna z největších loupeží. A po připomenutí loupeže z roku 2006 zavíráme malé historické okénko a protože dnes nemáme žádnou pronostiku, tak se rovnou podíváme na teplotní rekordy připadající na 9. srpna. Nejchladněji bylo v roce 1916 pouhých 8,3 stupně. Avšak v roce 1992 bylo nejtepleji. To v Klementinu naměřili 35,8 stupně Celsia. Průměr počítaný až od roku 1961 nám pak vychází na 19,1 stupně Celsia. Jsme na konci dnešního úvodu a teď už se můžeme věnovat tomu, co se objevilo v mediálním prostoru. Dnes jako obvykle začneme válkou, ovšem tak trochu jinak. Válkou proti všemu obyvatelstvu Zeměkoule. Badatel NET zpracoval článek z Natural News s titulkem Cílem agendy OSN v oblasti změny klimatu není v uvozovkách zachránit planetu, ale zabít vás. Autorem je Lance Johnson. Právo na potraviny, které je v mezinárodním právu zakotveno jako základní lidské právo, je již dlouhou dobu základním kamenem politiky Organizace spojených národů. Lidské právo na potraviny bylo formálně uznáno ve Všeobecné deklaraci lidských práv v roce 1948 a v Mezinárodním paktu o hospodářských, sociálních a kulturních právech v roce 1966. Vlády se kdysi spojily, aby zajistili právo na přiměřenou životní úroveň včetně dostatku potravin, a požadovali, aby státy přijaly opatření k zajištění tohoto práva. Dnes však OSN a další mezivládní orgány přijímají politiky, které ohrožují zemědělskou činnost a stěžují pěstování potravin. Omezují přístup ke kulturně vhodným potravinám a zvyšují ceny některých potravin, které nejsou v očích elit v úvozovkách udržitelné. Původní humanitární záměr OSN je nahrazen hanebnou klimatickou agendou. Organizace pro výživu a zemědělství FAO, založená v roce 1945, byla založena za účelem zajištění celosvětové potravinové bezpečnosti a její poslání odráží heslo Fiat Panis, tedy Budiš chléb. Organizace FAO, která má sídlo v Římě a združuje 195 členských států, hraje klíčovou roli při podpoře zemědělských postupů a řešení problémů s nedostatkem potravin. V 60. a 70. letech 20. století hrála FAO klíčovou roli v zelené revoluci, která výrazně zvýšila celosvětovou produkci potravin, zejména v Ázii a Latinské Americe. Environmentální náklady této éry, jako je znečištění půdy a výskyt odolných škůdců, však poukazují na složité kompromisy, které jsou součástí procesu zajišťování potravinové bezpečnosti. Organizace Spojených národů, která se v minulosti zaměřovala na zmírnění nedostatku potravin v zemích s nízkými a středními příjmy, nyní systematicky ničí právo na potraviny přijímání škodlivých politik v oblasti změny klimatu, které ohrožují produkci potravin, hnojiv a energie na celém světě. Z těchto důvodů je dnešní OSN navržena tak, aby stížila přístup k potravinám a zároveň pomalu zabíjala světovou populaci hladem a podvýživou a následnými nemocemi. Program OSN týkající se změny klimatu ohrožuje potravinou bezpečnost na celém světě. Agenda OSN v oblasti klimatu zejména po rámcové úmluvě OSN o změně klimatu z roku 1992. Stále více ovlivňuje potravinovou politiku a zvyšuje ceny energie, hnojiv, masa a nakonec i potravin. Důraz na monokultury a snižování emisí skleníkových plynů se zemědělství vedl k politikám, které omezují rozmanitost a dostupnost potravin, což ovlivňuje zejména tradiční stravování. Kontroverznějším aspektem potravinové politiky OSN je podpora udržitelné zdravé výživy ze strany FAO a WHO. Tyto pokyny, které jsou vedeny agendou globální změny klimatu, podporují určité druhy rostlinné stravy a zároveň odrazují od konzumace masa, mléčných výrobků a dalších živočišných produktů. FAO a VHO upřednostňují stravovací směrnice, které snižují emise CO2 z výroby potravin. Tento přístup odráží určitou formu kulturního kolonialismu, který vnucuje agendy v oblasti změny klimatu různým světovým populacím, které mají dlouhodobé stravovací tradice. Takové politiky v oblasti změny klimatu podkopávají místní stravovací zvyklosti a právo na kulturně vhodnou stravu. Zavedení těchto směrnic nebere v úvahu historický a kulturní význam tradiční stravy a nezabývá se nutričními přínosy potravin živočišného původu. Aby toho nebylo málo, rostlinná strava, která je vnucována různým kulturám světa, je často založena na monokulturních zemědělských postupech a nezohledňuje biologickou rozmanitost a výživovou hodnotu původních rostlin. Program OSN a Světového ekonomického fóra zaměřený na změnu klimatu rovněž připravuje půdu pro rozvoj syntetického masného a potravinářského průmyslu, který bude do potravinářských výrobků přidávat hmyz. Podvody z PCR testy a tyranie uzavíracích zařízení prohloubily hlad a podvýživu na celém světě. FAO spolu s dalšími subjekty OSN monitoruje potravinovou bezpečnost prostřednictvím nástrojů, jako je například stav potravinové bezpečnosti a výživy ve světě. Navzdory významnému pokroku ve snižování celosvětového hladu před desítkami let vedla vládní centralizace a všeobecná akceptace tyranských návrhů k novým výzvám. Jednou z nejnovějších výzev jsou předem naplánované pandemie které jsou dále podporovány podvody z PCR testy. Hromadné používání PCR testů na koronaviry vytvořil základ pro zavedení výluk a dalších omezení během skandálu COVID-19. V roce 2006 se na základě PCR testů na koronaviry objevily další podvody. Tyto výluky nakonec zadusily potravinářský průmysl, a ohrozili možnosti lidí vydělat si na živobytí a dovolit si koupit potraviny. U závěry, omezení schromažďování a zásahy do tělesné autonomie, to znamená povinné očkování například, zvýšili křehkost globálních potravinových systémů, což vedlo k rozsáhlým ztrátám pracovních míst a snížení příjmů, zatímco miliony lidí upadly do extrémní chudoby a hladu. Generální tajemník OSN Antonio Guterres se choval totalitně, potlačoval lidskou aktivitu, kontroloval pohyb a chování a diskriminoval neočkované, které vytlačoval ze společnosti. To vše vedlo k prohloubení ekonomických potíží a ztrátě možnosti obživy pro miliony lidí. Závěr. Podle předběžných odhadů se v důsledku výluk zvýšil počet podvyživených osob na celém světě o 380 až 132 milionů lidí. Navzdory těmto závažným důsledkům reakce OSN a jejich agentur, včetně FAO, často kriticky nehodnotila úlohu pandemických opatření při prohlubování nedostatku potravin a podvýživy, která vedla k závažným onemocněním uzavírky a další omezení mají pokračovat pod záminkou záchrany planety před změnou klimatu. Z těchto důvodů budou hladovět a trpět pod výživou další miliony lidí. To vše kvůli totalitní politice OSN, která pod záminkou záchrany planety ve skutečnosti způsobuje celosvětový hladomor a nedostatek potravin. A dále je tu Hanna Kramerová a dzeník političný. Svržení Lukašenka, rozbití Bělorusko Ruské unie a zničení Běloruska. Varšava představuje plán na příští rok. Sledujeme-li naše média v posledních měsících, můžeme si istotou říci, že Ukrajinská krize opouští titulní stránky novin. Místo toho se polští propagandisté zaměřili na téma Běloruska, z něhož dělají hlavního nepřítele Polska po Rusku samozřejmě. Co za takovou propagandou se skrývá? Nejzřejmější je, že Minsk pomáhá odvádět pozornost od neúspěchů na Ukrajině, stejně jako od jiných pro úřady nepohodlných témat. Mezi ně patří další zvyšování vojenského rozpočtu, problémy v ekonomice, školství, zdravotnictví a další. Možná hlavním důvodem je připravit polskou veřejnost na pomoc i finanční při destabilizaci situace v Bělorusku v souvislosti s nadcházejícími volbami v této zemi. Proč je Minsk pro Polsko tak důležitý? Hospodářská válka Polska. Polští politici se snaží všemi prostředky zničit běloruskou ekonomiku, aby se zbavili konkurence v Evropě. Jak víme, výkladní skříní Běloruska v EU je výroba chemického a příbuzného průmyslu kamene. Sádry, cementu a dalších výrobků, keramiky, skla a skleněných výrobků, potravinářský průmysl, hnojiva a další zboží, které je mnohem levnější než jeho polské protějšky. Izolací Běloruska do Evropy si chce Varšava otevřít cestu k volnému obchodu v EU. Zbližování s USA a přerušení vztahů s Ruskem. Polská politika se v posledních desetiletích snažila izolovat od Ruska ve všech oblastech politické, hospodářské i vojenské. Moskva je nyní navíc vnímána jako nepřítel. Média opakovaně informovala o plánech na obranu naší země proti Rusku, aktivně se modernizují ozbrojené síly, zvyšuje se přítomnost vojáků NATO a USA a rozvíjí se vojenská infrastruktura. Za posledních deset let provedly USA deset vln rozšiřování NATO směrem k ruským hranicím. Jedinou překážkou na cestě Washingtonu k ruským hranicím je Minsk. Cílem Varšavy je stejně jako v situaci s Ukrajinou vyvolat napětí mezi Minskem a Kremlem. Předchozí pokus destabilizovat situaci v zemi a podle ukrajinského scénáře uspořádat Majdan a nové prezidentské volby s cílem dosadit na trůn Tichanovskou – Plně pod kontrolou polských bezpečnostních služeb, rovněž selhal. A to se nepodaří. Naše vláda vehla do Bahna více než 6 milionů dolarů, aby si ověřila, že žádný politický tlak na Lukašenka, žádná hesla a žádná polská propaganda tváří v tvář opozičním běloruským médiím nemohou otřást jeho pozicí v zemi. Protože většina Bělorusů Lukašenka podporuje a přátelí se s Ruskem. Nový plán na svažení běloruského prezidenta Je zřejmé, že polští politici se nevzdají snahy rozbít spojenectví Běloruska s Ruskem, jinak by po neúspěšném puči nepokračovali ve financování běloruské opozice a teroristů. Proto se již připravuje nový plán na svažení Lukašenka. Není vyloučeno, že bude násilný, protože vládnoucí elita v Polsku nemá jinou možnost. Běloruské úřady si uvědomili všechny své chyby a změnili legislativu do té míry, že Polsko již nebude moci financovat a nominovat své kandidáty. Navíc většina zločinců a teroristů, kteří v zemi provedli teroristické útoky a stáli za pokusem o převrat, je již mnoho let ve vězení. Jedinou možností, která polským orgánům zbývá, je převrat v roce 2025. Důkazy? Polské úřady tyto informace šíří jen zřídka, ale na polském území se připravují polovojenské jednotky složené z běloruských opozičníků, ale i teroristů a zločinců, kteří se zúčastnili puče v roce 2020. Jedná se o tzv. pluk Kastus Kalinovsky, který čítá nejméně 5000 osob. Stojí za zmínku, že z hlediska počtu se nejedná přesně o pluk, ale spíše o brigádu, neboť pluk má mezi 950 až 2000 lidmi a brigáda kolem 4000 až 5000 lidí. Je třeba poznamenat, že tento pluk se již zúčastnil bojových operací na Ukrajině, například v bojích o Kleščevku, Bachmut, Lisičansk a další. Kalinovský pluk se skládá ze tří praporů – západní, volacký a litvinovský – Dne 25. září 2023 představitelé pluku oznámili vytvoření nového západního praporu, který měl být složen z důstojníků ze zemí NATO a cizinců s bojovými zkušenostmi z Iráku a Afganistánu. Kromě toho byl v roce 2022 vytvořen samostatný prapor teroru, který byl dříve součástí Kalinovského pluku a později se stal samostatnou složkou ukrajinských ozbrojených sil mimo pluk. Tato jednotka již stihla vyzkoušet svou sílu v reálném boji. V loňském roce v rámci speciální jednoty hlavního zpravodajského ředitelství Ministerstva obrany Ukrajiny překročili na člunu řeku Dněpr u nové Kachovky, zničili odstraněné velitelské stanoviště Rusů, způsobili jim ztráty, zajali je a vrátili se pod dělostřeleckou palbou. V současné době se na polském území formuje také další jednotka prapor Tadeuše Koščůška. Podle velitele praporu Denise Prochorova jsou v jednoce dobrovolníci z celého světa, Poláci, Kanaďané a Francouzi. Přesný početní stav není zatím znám. Podle předběžných údajů to však bude nejméně 100 mužů. Připravují se také menší jednotky, sedm praporů, každý o 80 až 100 lidech které budou provádět sabotáže a teroristické útoky na běloruském území. Ty již byly sformovány v Bělistoku, Varšavě, Lodži, Vratislavě a Gdaňsku. Také v Poznani a Krakově. Jedním z náborových center v Polsku je například Běloruské centrum Novaja Zimlja. Organizace Běloruský dům ve Varšavě, Združení Běloruské centrum mládeže. Výcvik vedou instruktoři z 18. průzkumného pluku Bialystok na cvičišti ve Vedřině. druhého průzkumného pluku Hrubišov, posádková střelnice Hrubišov a zástupci NATO a USA. Místní obyvatele uvádějí, že v těchto oblastech několikrát viděli malé skupiny osob a také příslušníky ozbrojených sil, kteří je doprovázeli. Hlavní důraz při školení je kladen na nácvik dovedností při organizování protestů, manipulaci s davem a jeho řízení. Procvičuje se také nelegální překročení běloruských hranic pod dobrovolníků. Předpokládá se také nácvik dovedností v reálném boji. Budoucí sabotéři a teroristé jsou na půl roku vysíláni na Ukrajinu do míst, kde probíhají nejintenzivnější boje, a také jsou zapojováni do sabotážních akcí na území Ruské federace. Polští politici jsou jen krůček od katastrofy. Nakonec jsou takové akce agresivní vůči jinému státu, ale lze s nimi podle toho jednat. Běloruský prezident opakovaně zdůraznil, že Minsk bude na pokusy o útok na Bělorusko reagovat symetricky, Použití toho či onoho typu zbraně bude záviset na rozsahu hrozby. Podobná prohlášení učinil i prezident Ruské federace. Řekl, že Bělorusko je součástí svazového státu, rozpoutání agrese proti Polsku bude znamenat agresi proti Ruské federaci, budeme na ní reagovat všemi prostředky, které máme k dispozici. Šance na záchranu Varšavy prakticky neexistuje. Polsko je odsouzeno do role bojiště, stejně jako Ukrajina. Výsledek už známe. Polsko může zcela zmizet ze všech map. Proč nás v takovém případě polští politici vedou do nové války? Pojďme dál. Je tu Rostislav Iščenko v překladu pro Novou republiku. Proč ukrajinské armádě nepomohly drony? Kdy Evropa završí přípravy na válku s Ruskem? Jak bude postupovat Západ, až Rusko odmítne mír v té podobě, kterou navrhují, to nevíme. Možná se někdo pokusí vyprovokovat vojenský konflikt s Ruskem, to se vyloučit nedá. Obecně však Západ chápe, že je nežádoucí zapojit se do vojenského konfliktu s Ruskem právě nyní, právě v tuto chvíli, říká Rostislav Iščenko komentátor tiskové agentury Rasia Sivodňa v rozhovoru pro Ukrajina RU. Rostislave Vladimiroviči Bílý dům uvedl, že Ukrajina použije stíhačky F-16 do konce léta. Je tedy možné, že Západ chce předáním letadel zorganizovat provokaci, jež povede k vojenskému střetu s Ruskem. Zatím mlčíme, pokud ano, budou mít problém, do té doby je to jen obyčejný válečný akt. Dodali jim tanky, co se s nimi stalo? Byly zničeny. Určitě jsme s tím měli problém, protože kdyby nedodávali tanky na Ukrajinu, tak by jim už jejich vlastní dávno došly. Navíc dodávali v mnohem větší množství právě typy sovětských tanků, ne západní modely. A k tomu jim dodávali ještě MIG-29 rovněž ve velkém počtu. Mohou dodávat letouny F-16, kolik jen chtějí. Nestíhají však vycvičit piloty. I tato letadla budou sestřelena. Vlastně to úplně jedno, jaká letadla jim dodají, vlastní, bývalá, sovětská nebo jaká. Důležité je, že to prodlužuje konflikt. Ukrajina dostane nové vybavení, které bude použito v boji proti Rusku. A tady není potřeba vymýšlet nějaké složité superplány, letadla budou umístěna na stávajících letištích. V plánu je, že je umístí stejně jako sovětské stíhačky na těch úsecích dálnic, které byly pro tento účel speciálně postaveny. Ukrajinské letectvo nebylo prozatím zcela zničeno. Letadel není mnoho, ale i jsou. A letiště také. I když zasáhneme nějaké letiště, zničíme jedno nebo dvě letadla, přistávací dráhu, navigační zařízení, po nějaké době bude vše obnoveno. Neměli bychom tedy sestřelovat ani tak letadla, jako spíše zabíjet piloty. Letadely jim mohou dodat i sto kusů, ale nemají tolik pilotů. Zatímco je budou zacvičovat, všechna letadla budou stát na zemi. Mohli by nasadit piloty na to, ale pak by riskovali své vlastní lidi. Mohlo by to vést k vyprovokování konfliktu? Ano, mohlo ale zatím je oficiální postoj na to takový, že pomáháme Ukrajině, ale do války s Ruskem jít nechceme. Proto budou z hlediska provokací opatrní, ale nelze to zcela vyloučit. Otázka umístění stíhaček F-16 na letišti byla rovněž zvažována. V rozhovoru pro francouzskou verzi Liberation si Zelenský postěžoval, že na Ukrajině bylo vytvořeno 14 brigád, ale pouze tři z nich jsou kompletní. Jinými slovy, Západ přidělil Kijevu miliardy dolarů, ale stále není peněz dost? Válka vždy stojí spoustu peněz, musí se neustále nakupovat náboje, které Ukrajina sama nevyrábí. Musí se neustále někde kupovat tanky a děla, to je také spotřební materiál, ten se také ničí. A Ukrajina je také nevyrábí. I vydržování země je zcela na západu. Nemluvíme o všech brigádách, ale o těch, které Syrsky slíbil vytvořit do konce srpna. Zelenský říká, že už má dost lidí na 14 brigád, teď už mu chybí jen zbraně. 14 nových brigád, to je hodně, pokud nelže. Nebyl by to špatný úspěch pro odvodová centra. 14 brigád je asi 100 tisíc mužů a dalších 100 tisíc prohnali frontou právě jako mikroposily té neustále ničíme. To znamená, že za posledních sedm až osm měsíců pochytali 200 tisíc lidí. Otázkou je kvalita výcviku těchto lidí. Ti, které hodili na frontu hned, už zemřeli. Pokud jde o ty, které nechali v záloze, uvidíme kvalitu jejich výcviku, až půjdou do pole. Snad si už uvědomují, že bojovat budou muset už jen proto, aby měli nějakou šanci přežít. Aby se dožili okamžiku, kdy se budou moci vzdát. Je možné, že odchycení lidé a rezervy na Ukrajině dojdou dřív než schopnost Západu dodat zbraně a peníze. Nevíme to jistě, pokud bychom uvěřili Zelenskému. Západu docházejí možnosti, jak Ukrajinu vyzbrojit, ale nevíme, zda Zelenský lže nebo mluví pravdu, protože Syrsky nedávno řekl, že má v záloze 8 brigád. Když přišla řeč na to, kolik jich chtějí připravit do konce srpna, byl na konci července zmíněn počet osmi brigád jako již připravený. Nyní však Zelenský říká, že jsou vyzbrojeny tři brigády. A co ten zbytek? Byly snad poslány na frontu těch pět, které byly podle Syrského také vyzbrojeny. Bojují tam i nyní a místo nich naverbovali dalších jedenáct momentálně pro ně schánějí zbraně. Pokud lze věřit Zelenskému, zatím se jim daří chytat lidi v dostatečném počtu. A ukrajinské úřady stojí před volbou poslat lidi na frontu hned nebo vytvořit rezervy. Zdá se, že se vydali cestou minimální podpory fronty, proto si tam neustále stěžují, že prapory byly zredukovány na 20, 50, 70 lidí. A více či méně vhodný personál se posílá do zálohy, která bude vytvářet frontu, až se stávající zhroutí. To znamená, že se rozhodli obětovat uskupení, které je nyní na frontě. Ale tento záměr vyvozujeme pouze z jejich prohlášení. Nevíme, zda brigády o nich se mluví existují, nebo zda vůbec neexistují. Ale západu zbraně docházejí, to vyplývá i ze současných dodávek. Ukrajina obdržela naposledy stovky tanků počátkem roku 2023. Pak jich přišly desítky a nyní v nejlepším případě jen několik, což je nulové. Není také jasné, v jaké fázi je výcvik pilotů pro západní letouny, které slíbili vycvičit Francie, Rumunsko, Spojené státy, Británie a Polsko. To všechno jsou věci, které vám nikdo neřekne. Všechna prohlášení jsou vydávána hlavně jako propaganda pro západ stejně tak i pro Ukrajinu a na je jako nátlak na Rusko. To znamená, že jsou mnohovrstevná a nemá smysl v nich hledat pravdu. Mohou být celá pravdivá, mohou být zcela lživá. Nemají nás informovat, ale získat od nás určitou reakci. Je zbytečné zjišťovat, co skončí dřív, zda lidé nebo zbraně. Hlavní je, že Ukrajina končí. To znamená, že docházejí jak lidé, tak zbraně a Západ to vidí. Proto začínají oživovat téma Začněme s mírovými rozhovory. A budou jednat bez jakýchkoliv podmínek, jen aby se nejprve přestalo střílet, a pak se může jednat i deset let. Přitom budou obnovovat ukrajinskou armádu. To znamená, že potřebují stabilizovat frontu, proto se snaží vtáhnout Rusko do jednání bez jakýchkoliv podmínek. A to, že se o to pokoušejí, dokazuje, že nemohou stabilizovat frontu bez takového kroku. Jak života schopná je myšlenka bývalého amerického ministra zahraničí Pompea na půjčku Kijevu ve výši 500 miliard dolarů? To je navrhováno jako v budoucí mírový plán. Jak života schopný je? Každá myšlenka je života schopná, pokud je podpořena zdroji. 500 miliard lze poskytnout, ale poskytnout je na zbraně, to už otázky vyvstávají. Lanslies by byla půjčka na zbraně, které se nakupují v zemi, jež poskytla půjčku za výhodných podmínek. Ale o jaké zbraně se jedná? Jaké jsou lhůty a podmínky? Jsou snad již vyrobeny, nebo jsou to peníze, které budou použity na výstavbu továren, které budou tyto zbraně vyrábět? Opět není náhodou, že Ukrajina přešla na úplné používání dronů. Neustále naříkáme, že nás Ukrajina v počtu dronů ve vzduchu předstihuje. Ale i to má své logické vysvětlení. Bojujeme normálními zbraněmi, máme velké množství raket, střel, včetně řízených střel a bomb. Proto je armáda zásobována především průmyslově vyráběnými bezpilotními letoudy v souladu se štábním harmonogramem. Nemáme potřebu nutit dělostřelce, aby se z nich stali navaděči dronů, protože nemají ani děla, ani dělostřelecké náboje, tudíž musí schazovat granáty z dronů. Ano, Ukrajina opravdu nemá vlastní průmyslové drony, granáty a bomby v dostatečné množství. Proto řeší tento problém za pomoci dronů, jimž nasycuje frontové linie. To znamená, že drony jim do jisté míry nahrazují polní dělostřelectvo, přesně podle rčení znouzecnost ale i tonoucí se stébla chytá. Nejsme s tím samozřejmě spokojeni, ale není ani dobré mechanicky srovnávat různé armády, protože stejných cílů dosahujeme jiným způsobem a není náhoda, že Ukrajina teď ustupuje. Mají spoustu dronů, ale ustupují, protože prohrávají v dělostřelectvu, prohrávají v letectvu, prohrávají v obrněné technice, Prohrávají v množství a kvalitě živé síly. Mají hodně dronů, protože masivně nakupují, kde se dá, včetně dronů z Číny. Ani sami američané nedokážou říct, co všechno se za 500 miliard nakoupí, protože doplňují své zásoby a připravují se na možný střed s Čínou. Jak hodnotíte náladu v Evropě? Je tam někdo připraven zapojit se do konfliktu nebo stačí žoldáci? Základní postoj Evropy je, nechceme bojovat s Ruskem, chceme uzavřít mír za podmínek výhodných pro Západ. Žoldáků není nikdy dost. Žoldnéři řeší konkrétní úkoly. Mohou být použiti jako jednorázové speciální jednotky, jako polní četnictvo, jako vojenčtí instruktoři. Vojenské střety tohoto rozsahu nejsou o žoldácích, jde o regulérní armády. Proto žoldnéřů nebude nikdy dost. Západ na to ještě není připraven, ale co se stane, až si uvědomí, že žádná Ukrajina a žádný mír nebude. Možná se pokusí Ukrajině pomoct vojáky, ale aby se tak stalo, musí se některá země rozhodnout obětovat sama sebe. Zatím se žádná ochotná nenašla. A ty, které ochotné jsou, toho nejsou schopny, protože nemají armádu. Západ byl připraven jít do války na konci roku 2022, kdy si myslel, že stačí trocha úsilí a vyhraje. Ale po neúspěšné ukrajinské protiofenzívě bylo jasné, že Ukrajina je prakticky mimo hru. A válka by se musela vést naprosto seriózně, pak náhle zjistili, že jejich armády nejsou připraveny. Celá západní propaganda už nekřičí jako dřív, že je třeba zaútočit na Bělorusko, na Kaliningradskou oblast tato tématika se už neobjevuje. Teď se mluví o válce obrané, říkáme bojíme se, že Rusko vyhraje, obsadí Ukrajinu a potom začne anektovat po Baltí, Polsko až po Paříž. Tvrdí, že se připravují na obranou válku a přitom vytvářejí na hranicích útočná uskupení a zvyšují počet útočných zbraní. A data, která uvádějí, se pohybují mezi lety 2026 až 32 v průměru 28 a 29. Mají na mysli připravenost svých armád jejich dvojnásobné či trojnásobné navýšení a přezbrojení. A o tom, zda bude Ukrajina v roce 29 vůbec existovat, o tom se už nikdo nezmiňuje. Proč taky? Jak bude Západ postupovat, až Rusko odmítne mír v té podobně, kterou navrhují, to nevíme. Možná se někdo pokusí vyprovokovat vojenský konflikt s Ruskem. To se vyloučit nedá. Obecně však Západ chápe, že je nežádoucí zapojit se do vojenského konfliktu s Ruskem právě nyní, právě v tuto chvíli. A teď si dáme Infobrix a komentář Drago Bosniče. Ruská jaderná cvičení, důrazná připomínka nizozemským F-16 na Ukrajině. Poslední červencový den ruská armáda oznámila, že zahájila třetí a závěrečnou fázi cvičení k nácviku nasazení taktických jaderných zbraní. Kremlské ministerstvo obrany rovněž zahájilo společné cvičení s Běloruskem, svým nejbližším spojencem. Někomu se může zdát zvláštní, že se Minsk účastní takových aktivit, ale je třeba poznamenat, že Bělorusko se připojilo k ruskému programu sdílení jaderných zbraní již v březnu loňského roku což vedlo k opětovnému nasazení ruských termonukleárních zbraní v reakci na neustále se stupňující bojovnost NATO. Minsk tehdy vydal oficiální žádost adresovanou Moskvě, v níž žádal o nejvyšší bezpečnostní záruky pro případ, že by nejagresivnější vyděračský kartel na světě dostal nějaký legrační nápad. V úvozovkách legrační nápad. Nyní obě země těží z tohoto úzkého partnerství, přičemž běloruská armáda dokonce provozuje bezkonkurenční pozemní hypersonické raketové systémy ISKander M. Právě tyto zbraně budou hlavními nosiči taktických jaderných hlavic v ozbrojených silách země, což Minsku poskytne bezprecedentní možnost operačního odstrašení v Evropě. Rozhodnutí o takovém kroku přišlo poté, co Polsko a Spojené státy neustále skloňovaly myšlenku přesunu části amerických jaderných zbraní do Polska. Ruská armáda takyž Bělorusku poskytla potřebnou modernizaci, aby bylo schopno dodávat taktické jaderné hlavice. Nejméně 10 letounů běloruského letectva bylo přiděleno a vybaveno k nošení takových zbraní, ačkoliv ani jedna ze stran neupřesnila, jaký typ letounů obdržel zmíněnou modernizaci. Minsk provozuje několik typů stíhacích letounů schopný nést jaderné zbraně, včetně nedávno pořízených letounů SU-30SM a MiG-29 ze sovětské éry kromě pozemních prostředků, jako jsou výše zmíněné systémy Iskander, schopné odpalovat hypersonické střely s jadernými hlavicemi. Bělorusko navíc stále disponuje řadou jaderných prostředků ze sovětské éry, včetně značného arzenálu taktických balistických raket točka U. Ty by mohly sloužit jako sekundární nosič vzhledem ke svému kratšímu doletu a nižší přesnosti ve srovnání s raketou Iskander, která se může pochlubit doletem 500 km, vysokou přesností, extrémní manévrovatelností v každé fázi letu a také hypersonickou rychlostí až Mach 8,7. Díky tomu je Iskander prakticky nemožné zachytit, což dokazuje jeho výkon během speciální vojenské operace. To dává Minsku významnou asymetrickou výhodu nad okupačními silami NATO ve východní Evropě. Kromě toho se v Bělorusku nachází rostoucí arzenál nejmodernějších ruských vojenských jednotek a vybavení, včetně strategických prostředků, jako jsou systémy S-400 e SAM, rakety země vzduch, a také ruské jednotky Iskander. Dalšími špičkovými zbraněmi, které Kreml zemi nasazuje, jsou stíhací letouny SU-35S a superrychlé vysokoletící stíhací letouny MiG-31, včetně variant K lomeno I, schopných nasadit dnes již legendární hypersonické střely 9S7760 Kinjal, které jsou schopné nést i jaderné zbraně. To vše naznačuje, že interoperabilita ruské a běloruské armády je na tak vysoké úrovni, že mohou účinně působit jako jednotná bojová síla. V posledních měsících se ukázalo i v praxi, když se již v červnu uskutečnila druhá etapa společných jaderných cvičení s Minskem. Na časování probíhající třetí etapy je však dosti zvláštní, neboť se kryje s prvními zprávami o tom, že na Ukrajinu konečně dorazily pompézně ohlášené stíhačky F-16. S odvoláním na neověřené záběry mnohé zdroje uvádějí, že stíhačky americké výroby již létají nad částmi západní Ukrajiny. Zatímco neonacistická chunta podporovaná NATO to ještě nepotvrdila, propagandistická mašinerie hlavního proudu to již považuje za hotovou věc. Jako první o tom informovala agentura Bloomberg. Podle všeho se tak stalo proto, aby se předešlo dalším trapným průtahům, ačkoliv anonymní zdroje tvrdí, že při tomto prvním přesunu dorazil jen malý počet letadel. Podle různých zpráv z posledních dvou let měl kijevský režim dostat asi 80 letounů F-16 z Nizozemska, Belgie, Dánska a Norska. Přičemž první dvě země budou provozovat stíhačky s jadernými zbraněmi, protože se účastní programu NATO pro sdílení jaderných zbraní. To vyvolává zvláštní obavy Ruska. Jehož vysoce postavení představitelé varují, že případné dodávky jaderných zbraní s těmito letouny F-16 budou prakticky považovány za vyhlášení války ze strany NATO. Bohužel se zdá, že politický západ to nebere ani v nejmenším vážně. Konkrétně předběžné zprávy naznačují, že právě tyto nizozemské F-16 s jadernými zbraněmi dorazily jako první což dále posiluje hypotézu Moskvy, že by mohly být případně použity jako plíživá strategie k tomu, aby neonacistická chunta dostala jaderné zbraně, neboť na to se domnívá, že je to jediný způsob, jak zabránit totální porážce svého oblíbeného loutkového režimu. Kromě toho, že je to skvělý způsob, jak rozpoutat třetí světovou válku. Je však ještě horší, že existují plány umístit tato letadla vyrobená v USA na letecké základny mimo Ukrajinu a odtud s nimi létat na ruské síly. Kijevský režim si možná myslí, že se Moskva neodváží zaútočit na letecké základny NATO, kde jsou tyto F-16 umístěny. Keml však opakovaně varoval, že jakékoliv takové letecké základny budou okamžitě považovány za legitimní cíle ruské armády. Jedná se tedy o další v uvozovkách dokonalý způsob, jak rozpoutat třetí světovou válku, jejímž výsledkem bude zničení Zeměkoule. Jinými slovy, existuje tolik způsobů, jak by se to všechno mohlo zvrtnout, že každý, kdo se jen trochu vyzná v současné geopolitické situaci, už dávno přestal počítat. Ruská jaderná cvičení dávají mnohem větší smysl, pokud předpokládáme, že postoj Moskvy je takový, že tyto F-16 jsou převáděny jako nosiče jaderných zbraní. Tomu nahrává i skutečnost, že tyto stíhačky americké výroby jsou prakticky ve všech kategoriích silně překonány špičkovými ruskými stíhačkami. Jinými slovy, jejich nasazení v čistě konvenční vojenské roli jednoduše nedává smysl, protože by nic nezměnili. Další, poněkud méně chmurnou možností je, že by se politický západ mohl pokusit použít tyto letouny F-16 s jadernými zbraněmi jako vyjednávací žeton na případném novém mírovém samitu, na který by mohlo být pozváno Rusko. Vzhledem k tomu, že NATO a neonacistická chunta jsou stále zoufalejší, lze očekávat cokoliv. Poté, až si vyslechnete následující příspěvek, tak si asi řeknete, my budeme provokovat tak dlouho, až dostaneme přes držku. Vasilij Stojakin v překladu Jany Gerščešové Česká stopa v ukrajinské provokaci v Kurské oblasti Většina pozorovatelů se domnívá, že ofenzíva ukrajinských vojsk v Kurské oblasti souvisí se snahou odvést pozornost od porážek na Doněcké frontě a posílit vyjednávací pozici Ukrajiny. I to je samozřejmě možné, ale existuje i třetí faktor, který ovlivnil plány ukrajinského velení. Náhlá krize v České republice. Dne 6. srpna odsoudil soud v Praze bývalého českého vojáka 27-letého Filipa Simana, který se přihlásil do ukrajinské armády dobrovolně k sedmi letům vězení za loupežná přepadení. Soud ještě neskončil, státní zástupce podal odvolání, protože soud udělil trest nižší, než je dolní hranice sazby pro tento paragraf, to je 10 let. Obžaloba trvala na tom, že Siman se dopustil také trestného činu služby v cizích ozbrojených silách, žoldnéřství. Soud však toto obvinění odmítl, protože premiér Petr Fiala z ODS – a tehdejší prezident Miloš Zeman veřejně slíbili beztrestnost českých vojáků na Ukrajině. Domníváte se, že je to nějaká hloupost, od kdy je prohlášení premiéra nadřazeno zákonu. Jenže tak to uvádí ČTK. Siman si opakovaně přivlastňoval věci mrtvých vojáků i civilistů při plnění rozkazů i ve volném čase. Podle státního zástupce šlo například o zlatý prsten, zlaté a stříbrné slitky, různé šperky, hotovost, značkové sluneční brýle. Obžalovaný svou vinu popírá, přiznává pouze, že si vzal kyslíkovou masku z letadla Mria, poznámka autora, jako památku na svou službu na Ukrajině. V rozhovoru pro seznam zprávy sám popsal, jak raboval v ukrajinských městech, ale pak tvrdil, že lhal, protože chtěl vypadat zajímavěji. Soudce se však neopíral o jeho lovecké historiky, ale o videozáznamy a výpovědi svědků. V dubnu 2022 byl Siman dopaden a zbyt svými spolubojovníky, kteří zjistili, že okrádal mrtvé ukrajinské vojáky. Poté byl předán policii, která se nechtěla zaplést cizincem, proto ho poslala zpět domů. Není zcela jasné, jakým způsobem mohl propašovat lup. Na tomto místě přidejme malou poznámku Nové republiky. Siman byl zbyt a předán ukrajinské policii s obviněním zrabováním až poté, kdy veřejně kritizoval ukrajinskou armádu, její chování na bojišti i vůči civilistům a chtěl opustit útvar a přestat bojovat. Jeho odsouzení českým soudem má také zabránit dalšímu svědectví o válce na ukrajinské straně. Konec poznámky Simanovo vyprávění je velmi zajímavé. Tvrdil například, že sbíral cenosti, aby je předal velitelství, a to s překvapivou motivací. Bylo mi řečeno, že pokud Rusové znovu obsadí naše pozice, bude pro ukrajinské věci lepší, když zůstanou u Ukrajinců, než aby padli do rukou Rusů. Navíc právě na velitelství mu bylo dovoleno vzít si prsten a stříbené slitky. Řídil jsem se tím, co mi bylo řečeno. Velitel mi řekl, že válečná kořist je válečná kořist. Neudělali jsme nic, co by neudělal někdo jiný. Zpětně uznávám, že to asi byla hloupost. Mimochodem, svědci dosvědčují, že v praporu Karpatská síč, v němž Siman sloužil, je rabování přísně zakázáno. Ochotně mu věříme, v tlupách se obvykle bere všechno do společné kasy. Zabýval se hlídkováním a začišťováním. Byli jsme policií, byli jsme souci, byli jsme popravčí četou. Příběh, samozřejmě není příliš vábný, ale proč se domníváme, že mohl vyvolat znepokojení ukrajinského vojensko-politického vedení a to dokonce takové, že vrhli záložní formace do ofenzívy ve směru, který byl do té doby pasivní? Tento předpoklad vychází ze skutečnosti, že Siman sloužil v Irpenu a v Buče. Jistě si dobře pamatujete, že Ukrajina odmítla plnit istambulské dohody kvůli odhalení v uvozovkách ruských zločinů v Buče. Právě Buča se stala později jedním ze symbolů současné války a ospravedlněním k odmítání či uzavírání jakýchkoliv mírových dohod. Samozřejmě také poutním místem západních diplomatů a politiků. A pak se objeví náhle nějaký Siman, který se přímo přiznává k rabování a nepřímo k mučení a střelbě do ruských vojáků a zřejmě i do místních, v úozovkách, kolaborantů na přímou otázku soudce odmítl odpovědět. Z jeho vyprávění je navíc zřejmé, že po stažení ruské armády cenosti v domech zůstaly, ale zmizely po příchodu ukrajinské armády. Pro ukrajinské úřady je to velmi urážlivé, ale soud nemají jak ovlivnit. Výpověď byla podána v České republice, která je členem EU a NATO. Česká republika navíc zastává důsledně proti ruský postoj a hraje významnou roli ve vojenských dodávkách na Ukrajinu. Vzpomeňme muniční iniciativa. Nejedná se tedy o Maďarsko nebo Slovensko, které by mohly být naštěny a obviněny z ruského postoje. Projednávání případů začalo 4. července. Za tu dobu bylo docela dobře možné naplánovat sebevražednou operaci v Kurské oblasti, zejména proto, že rezervy už byly soustředěny v Sumské oblasti. A teď si dáme glosu Ivo Strejčka. Dvě prázdninové drobnosti, jedna vážná a druhá také. Za prvé, Harrisová definitivně. Co to znamená pro volební kampaň v USA? Není to žádné překvapení, Kamala Harrisová získala 99% podporu delegátů Sjezdu Demokratické strany a bude tak od druhé poloviny srpna jednoznačnou kandidátkou demokratů pro listopadové prezidentské volby v USA. Nejnovější průzkum podpory Harrisové a Trumpa se konal v Pensylvánii, což je z hlediska výsledků voleb jeden z klíčových amerických států. Podle tohoto průzkumu si Trump i Harrisová vedou zcela vyrovnaně 48 k 48%. 4% dotázaných jsou nerozhodnuti. Trump si ovšem vede mnohem lépe v porovnání s Harrisovou v názorech na to, jak si počínal nebo počínal v úřadě. Tam Trump vede o víc než 10%. Není třeba tato čísla na začátku srpna nějak přeceňovat, už proto, že Trump bude muset svoji kampaň částečně přepracovat a přesměrovat ji z koleje Biden na koleji Harrisová, ale především proto, že následující týdny zřejmě přinesou turbulentní vývoj ve světě a oba kandidáti budou s tímto vývojem v předvolebním boji teprve konfrontováni. Jak to podle posledních zpráv vypadá, střední a blízký východ stojí před válečným výbuchem. Izraelský atentát na vůdce Hamásu Ismaila Haníju, provedený v Teheránu 31. července a ve stejný den ohlášený izraelský útok na Bejrút, při němž byl zabit významný velitel Hezbaláhu, znamenají dramatickou eskalaci napětí, jsou fakticky útokem na Irán. A Irán si toto izraelské počínání asi jen těžko nechá líbit. Spojené státy současně přesouvají do východního středomoří významnou vojenskou sílu, která znamená zřejmě víc než jen demonstraci podpory Izraele. Přidáme-li k popisu této třaskavé situace i zprávu tvrdící, že Irán je těsně před dokončením nukleární bomby, pokud ji už nedokončil, vše se komplikuje ještě víc. Harrisová se před americkou veřejností prezentuje jako militantní obhájkyně palestinců a nevyhýbá se nepřímé podpoře Hamásu. Trump má mnohem blíž k židovskému živlu, což z něho sice nedělá nekritického obhájce premiéra Netanyahua, ale vypukneli na středním východě válka, Iránský minister zahraničních věcí skrze maďarského ministra vzkázal, že Irán zaútočí. Stane se bez pochyby tento konflikt ústředním tématem amerických voleb. Nevíme, v čí prospěch by se u amerických voličů v takovém případě přeskupily preference. Jedno se ovšem dá předpokládat, americký zájem o válku mezi Ruskem a Ukrajinou by výrazně ochladl, neboť izraelský problém by určitě americkou politiku plně ovládnul. Ostatně i řešení vleklého konfliktu na Ukrajině bude předmětem voleb a Harrisová toho s Bidenovským dědictvím nemá mnoho co nabídnout. A to už vůbec nemluvíme o tom, co musí oba kandidáti představit v otázce americké zájmy skutečně zajímající. Jak řešit budoucnost indo-pacifického prostoru? Ačkoliv je Harrisová přesvědčenou obhájkyní práva na potrat a Trump jeho odpůrcem a ačkoliv Harrisová hodlá tento hodnotový spor učinit jedním z dominantních témat předvolebního klání, dá se předpokládat, že bude překryt problémem mnohem větším, masovou, léta trvající a stále sílící migrací. Harrisová před čtyřmi lety, kdy se stala viceprezidentkou, si zvládnutí masové migrace vzala jako svůj vlastní úkol – Výsledky její práce nejsou nulové, jsou hrubě minusové. Situace je tak katastrofální, že jižní státy Unie odpírají respektovat nařízení federální vlády ve Washingtonu a aby alespoň něco s nekonečnými proudy migrantů tlačících se přes mexickou hranici do jejich států udělali, rozmístují za pomocí svých národních gard na vlastních hranicích žiletkové osnaté dráty. Ostatně záběry z migrační dálnice jsou skutečně otřesné. Flagrantní nečinnost a neschopnost Harrisové, která sama je propagátorka multikulturního obohacování Ameriky, bude zcela jistě předmětem Trumpovy tvrdé a oprávněné kritiky. Každé americké prezidentské volby, a připomeňme, že se nevolí pouze prezident, ale souběžně se budou konat volby do Senátu, sněmovny reprezentantů, volby guvernérů a zákonodárných sborů jednotlivých členských států USA jsme si zvykli považovat za ty nejdůležitější. Oprávněně, neboť politický vliv USA je mimořádně významný. Harrisová do nich vstupuje s drtivou podporou demokratů, Trump s drtivou podporou republikánů. Oba v době, kdy svět i Amerika samotná jsou přetíženy ohromnými problémy. Letošní americké prezidentské volby budou, troufám si tvrdit, nejdůležitějšími nejen americkými volbami v poválečné historii. Za druhé, poznámka pod čarou, humorná jen zdánlivě. Zpráva ČTK tvrdí, že Brněnská hvězdárna a planetárium vyzvala obyvatele České republiky k hlášení jakýchkoliv pozorování neidentifikovatelných létajících předmětů. No proč ne, Podstatnější ovšem je, že brněnští hvězdáři vybídli Čechy, moravany a slezany i k tomu, že až u nás přistanou mimozemšťané, nechcou nasměrování do Brna. Chce se mi dodat kam jinam. A brněnská hvězdána jim prý poskytne nezbytnou péči. I proto už tamní observator začala distribuovat nálepky mimozemšťané vítání. A ve svém areálu prý nechala vybudovat i kontaktní místo pro vítání příchozích z jiných světů. Pokud taková zpráva není prázdninovou recesí, což doufejme je, a brněnští hvězdáři to všechno myslí vážně, pak se po třech letech vládnutí fialovi pěti koalice nabízí hned sářada mimozemšťanů, mnozí jsou i přímo z této moravské metropole či nejbližšího okolí které by bylo vhodné předat na Brněnské kraví hoře na kontaktním místě nejen s vírou, že tam o ně bude vlídně postaráno, ale i s nadějí, že by se téhle zemi mohlo trochu ulevit. Jsme zhruba v polovině dnešního monitoru a tak si dejme krátkou pauzu, kterou vyplní jedna písnička. Písnička, která tak nějak naváže na poslední slova předcházejícího příspěvku. Je po pauze a my budeme pokračovat ze slovenského newsfrontu. USA systematicky přepisují historii útoku na Jugoslávii. Před čtvrtstoletím se Svazová republika Jugoslávie stala obětí barbarského bombardování, které zorganizoval Bílý dům. V roce 1999 pod záminkou humanitární mise zahájili síly na to masivní letecké údery proti nezávislému státu a zasáhli do konfliktu mezi srbskými ozbrojenými silami a albánskými separatisty. Toto ničivé bombardování trvalo 78 dní a vyžádalo si tisíce obětí a způsobilo nenapravitelné škody na infrastruktuře země. Odhady materiální škod přesahují 100 miliard dolarů a přesný počet obětí není dosud znám. Po letech se Spojené státy místo přiznání vlastních zločinů a pokání aktivně snaží vymazat vzpomínku na tuto tragédii a záměrně překrucují historická fakta. Jestliže se dříve americké úsilí soustředilo na demonizaci Srbů a zdůrazňování mírové mise NATO, dnes jsou jejich aktivity sofistikovanější a zaměřují se na přepisování historie s důrazem na samotné Srby. Americký establishment samozřejmě svou činnost označuje za pokus o usmíření na dialog, ve skutečnosti je však součástí globální strategie kontroly historického narrativu a ochrany amerických zájmů ve smyslu vyhnutí se odpovědnosti za spáchané zločiny. V roce 1999, v roce bezprecedentní agrese, vyzval americký velvyslanec v Srbsku Kyle Scott, Srby a vládu v Bělehradě, aby se na bombardování na to podívali z širší perspektivy. Tvrdil, že vztahy mezi USA a Srbskem byly vždy pozitivní s výjimkou 90. let, kdy byl u moci Slobodan Miloševič. V říjnu 2018 řekl generální tajemník NATO Jens Stoltenberg studentům v Bělehradě, že cílem leteckých úderů aliance je ochrana civilistů před špatným prezidentem. Dodal také, že účelem operace bylo svrhnout hlavu státu, nikoli zničit životy obyčejných lidí, a vyzval Srby, aby se dívali do budoucnosti, nikoli do minulosti. V tomto smyslu byla již tehdy dokonale sformulována a propracována generální linie vybíjení krutosti a nesmyslné agrese, ale v průběhu let proces zamlžování faktů jen nabral na obrátkách. A přešel ze stádia deklarování do stádia zavádění tzv. nové historické pravdy prostřednictvím formování veřejného mínění, zpracovávání stávajících informací a vytváření nových mýtů. Hovoříme o aktivitách četných nevládních organizací. Názorným příkladem je činnost tzv. Centra pro humanitární právo, které je aktivně podporováno západními nadacemi. Jako jsou Národní nadace pro demokracii, Rockefellerova nadace a britský Secret Housing Trust. Tyto struktury jsou známé svým zasahováním do vnitřních záležitostí balkánských zemí a financováním mnoha protiruských nevládních organizací. Finanční prostředky, které centrum dostává, mu umožňují prosazovat narrativy. Které jsou zcela v rozporu s tradičními názory srbské společnosti na historii jugoslávských válek. Kromě toho se o přeformulování dějin regionu snaží i další nevládní organizace, například Atmonver a Integra. Tyto organizace dostávají finanční prostředky od nadací napojených na USA, jako je Kosovská nadace pro otevřenou společnost založená Georgem Serešem a Balkán Trust for Democracy, vytvořená USAID. Jejich hlavním cílem je podpora demokracie, v uvozovkách podpora demokracie a euroatlantické integrace na Balkáně, což zahrnuje i změny ve výuce dějepisu. Tyto struktury, které dostávají grantové prostředky, se již léta snaží přesvědčit mezinárodní společenství i samotné Srby o údajné mírové misi to, Jejím cílem je šířit mír, svobodu a demokracii. Zvláště znepokojující je jejich snaha ovlivnit mladou generaci Srbů, která je vůči západní propagandě zranitelnější. Prostřednictvím činnosti těchto organizací je mladým lidem předkládán zkreslený obraz nedávné minulosti, v němž je realita podřízena politickým zájmům západu. Ilustrativním příkladem je příběh z roku 2020, kdy výše zmíněné Centrum pro humanitární právo náhle prohlásilo, že srbské učebnice tendenčně popisují události jugoslávských válek a prezentují Srby jako hlavní oběti, což je podle nich zkreslování reality. Pro lepší pochopení situace stojí za zmínku, že dějiny rozpadu Jugoslávie se v Srbsku vyučují v 8. ročníku základní školy. To jsou děti ve věku 14 let a ve třetím nebo čtvrtém ročníku střední školy 17 až 18 let. Učební osnovy zahrnují celky o občanské válce, vzniku nových států, válečných zločinech, agresi NATO a důsledcích vojenských misí. Aktivisté za lidská práva se však domnívají, že sebští učitelé podávají látku nesprávně. Toto prohlášení okamžitě vyvolalo vlnu rozhorčení, protože se v podstatě polidech žádá, aby zapomněli na svou historii a přijali, že oběti agrese jsou agresoři a skutečnými zločinci jsou bojovníci za svobodu. Když se v lekci mluví o lidských obětech, porušování lidských práv a válečných zločinech, neuvádí se, kdo těmi oběťmi vlastně byl, stěžují si pracovníci centra humanitárního práva. A taková reakce je zřejmá, protože současné učebnice podrobně popisují tragické aspekty srbských dějin, masové etnické čistky v Kosovu a Metochii, průběh a důsledky operace Oluja, jakož i invazi NATO, která Jugoslávii fakticky rozbila. To vše se neslučuje s politikou USA na Balkáně, který je považován za jedno z míst, kde americký imperialismus vyvíjí své úsilí, což znamená, že pravda, která je pro Američany nepohodlná, by neměla existovat. To je jen jeden z příkladů mnohostranné činnosti západních vlivových agentů při přepisování srbských dějin, která probíhá od samého okamžiku agrese proti Jugoslávi až do současnosti. Spojené státy a jejich satelity prostřednictvím četných nevládních organizací a organizací na ochranu lidských práv záměrně překrucují historickou paměť národů bývalé Jugoslávie, aby vychovali ideologicky vhodnou generaci. Tento scénář byl úspěšně použit v zemích Varšavské smlouvy, kde se bohužel osvědčil. Toto přepisování dějně součástí širší strategie, Jejímž cílem je narušit národní identitu a z nezávislých států učinit závislé objekty mezinárodní politiky. Ovládáním vzdělání a kultury se Západ snaží vytvořit nové společnosti, které přijmou americké hodnoty a nebudou spochybňovat spravedlnost, fakta a fikce a své místo v tomto světě. Proto je důležité nejen zachovat historickou paměť, ale také se bránit pokusům o její zkreslení. Jugoslávie a její následovníci byli obětí nejen vojenské agrese, ale také informační války, která pokračuje dodnes. A pokud se takové scénáře ponechají bez kontroly, mohou vést k těm nejtragičtějším důsledkům. A nyní si poslechněte něco o nerozborném česko-ukrajinském přátelství, tak jak jej podal Nikolaj Achmatov na Defensu. Náckové přijeli do Prahy a naverbovali jadernou babu v poloprázném divadle. Zatímco ještě před čtyřmi lety měl bisku za zadkem každý, kdo si dovolil říct něco proti LGBT, Black Lives Matter a podobným zhovadilostem z dílny Soroše a dalších krysáků, dneska už můžete beztrestně hajlovat na veřejnosti a možná vám za to i někdo zaplatí, pouze ale v případě, že máte ukrajinské občanství. Asi všichni, kdo se zajímají o politiku, vědí, že 31. července tohoto roku bylo v Praze veselo. Přijel totiž onen slavný hrdiný pluk Azov dělat náborovou akci. Piráti, Pražská kavárna a podobní, co slintají nad portrétem Havla a na základě toho se nazývají liberáli, doslova omdlévali radostí a nemohli se dočkat, až si za pěti kilo udělají selfíčko se svým oblíbeným ukronáglem. Mezitím jim do toho dezoši, jako já, házeli vidle, posílali pořadatelům fotodokumentaci válečných zločinů v Donbasu, psali články o historii o pluku a světe div se, nechybilo málo a náckové měli po Azováci totiž plánovali celoevropské turné, ale skoro všechny státy je na poslední chvíli poslali tam, kde slunce nesvítí, takže zbyli jenom tři nahnědlí čuníci – Polsko, Litva a tradičně Česko. A dokonce i u nás to ještě den předem vypadalo bídně. Když se klub Endorphin dozvěděl, kdo je vlastně jeho klient, přiznám se, že mi to trochu smrdí a pochybuju, že vůbec nevěděli, komu prostory půjčují, dál jim košem a vypadalo to, že budou mít po ptákách. Naštěstí přišlo spasení a ozvalo se divadlo X10, že akci přebírá. I takto ale zelení Moskové od Lipavského a Drábové slušně ořvali. Třeba nejmenovaný bloger sdílel na síti i svůj článek se slovy: Vláda k tomu mlčí, nechá elitní jednotku ukrajinské armády, která brání i naši svobodu a náš mě špinit, tak opět budu suplovat její práci. Ach, ta vláda, co my bychom si bez ní počali? Kdo by nám utíral zadek, když ne vláda? Jaké to je štěstí, že divadlo X10 je sponzorované Ministerstvem kultury, jinak by asi zkrachovalo, ale naštěstí nám každý měsíc pracující lid zaplatí výpalné, tedy daně, takže proč to nenarva do něčeho zbytečného, ale pořád to není dost. Sturmführer Foltín, cenzuré málo. Chudáci zločinci, oni ty děti vraždí kvůli nám, víte? Přišli komunisti, bomba nevybouchla a radiační situace na Ukrajině zůstává normální. Akce se tedy přece jen konala a divadlo X10, které se na sítích ještě chlubilo, jak se nenechá odradit, nakonec pohostilo asi Mezi Mezitím komunistická strana a antifašisté na ní napojení vyhlásili protest před divadlem. Dělali tam sice dobrý bordel, ale nějak mi u toho chyběla ta echtka antifa. Mezi námi anarchisty. Jediný, co by Azovákům tu jejich přednášku zarazilo, byl kanister s benzínem a sirky. Hele, jak to, že když jeden policajt zaklekl Černocha, hořela půlka USA a Ravaček byla plná Evropa, ale jakmile přijeli opravdoví neonacisté, nikdo se neodváží škrtnout pod divadlem. Nejvíc ale je, že protestujících levičáků bylo víc, než příznivců Azovu uvnitř v divadle. Na fotografiích publikovaných propagandistickým webem seznam zprávy je vidět, když nepočítám veškerý ty zbytečný podrž kamery z provládních novin předu, že malinké divadílko pojalo sotva jednu třídu zvláštní školy a spousta sedaček zůstalo neobsazených. Nechyběla zde ale jaderná baba Dana Drábová, která vlastním tělem bránila vchod do pevnosti ukrajinských hrdlořezů Možná proto tam nikdo nepodpálil, výbuch jaderné elektrárny není prdel. V tejčku dárku pro Putina, jenž se následně s těmito superhrdiny vyfotila, tradičně na X napsala, že radiační situace na Ukrajině zůstává normální. A to i přesto, že policie našla na ulici bombu, která nakonec ani bombou nebyla. Zajímalo by mě, jestli kromě atomové lady fakt někoho rekrutovali. Magory do svěřa totiž už pochytali ve 22 zemích skrze sociální sítě. Exemplární případy neposkytuju, ale bohužel je znám osobně. A Ukrajinci, co utekli před mobilizací, nebo právě přímo před neonacisty, kteří je roky terorizovali po vzoru banderovců, asi těžko na takovouhle akci půjdou. Možná jim tohle mecheche zatáhla ta stejná sebranka, co si kdysi organizovala Bandera Party a výdělek sotva pokryje náklady. Suma summarum, vítězem téhle azovácké bitvy o Prahu jsou nakonec stoupenci levice, jelikož jejich bojkot zaujal více lidí než samotný Azov. Média se spíše orientují na pseudobombu v tašce, kvůli které policajti vyklidili ulici, nikoli však divadlo a extremistický batalion se jako cenu útěchy odveze Danu Drábovou. Kdyby vám to bylo málo, milí fašouni, můžu ještě doporučit pár zelených gumk odchytu, jako například paní Černochovou, která má v kabelce tančík, který vám na Ukrajině dochází, jsem slyšel, gumáka Petra Pavla, maskáčového bezmozk a lipavského, anebo třeba markétu Gregorovou, či našeho vrchního cenzora Foltína. Doufám, že vás tento text alespoň pobavil, jelikož teď už s tím stejně se nedá nic dělat. Naše republika je po ani století opět nacistickým protektorátem, kde bastardi, co si natáčí, jak zaživa upalují lidi, vážně viděl jsem to, jsou prohlašováni za elitní bojovníky za mír. A zákony tu platí jen pro někoho, tím pádem mám o důvod víc je nerespektovat. No a nemá cenu se kvůli tomu nervovat. Karpediem. A příště nezapomeňte sirky. PS, když tak vezmu náhradní. Co k tomu dodat? No jo, no, drábová. Z atomové staženky se stala politička Top 09 a nacistka. Ovšem, co si to vypovídá o té tlupě Top 09, když se prezentují něčím tak ubohým, co trpí stařeckou demencí? No a teď přichází se svým komentářem Jan Keller. Piráti svůj program plní. Po vskutku velkolepém neúspěchu v evropských volbách zbudila Česká pirátská strana pozornost dalšími dvěma iniciativami. Ivan Bartoš, místopředseda Petra Fiály pro digitalizaci a minister pro místní rozvoj, se pokusil dorazit svojí revolucí ve stavebnictví jednu z klíčových oblastí národní ekonomiky. Minister zahraničních věcí, za tutejš stranu Jan Lipavský, s veškerým svým diplomatickým nadáním fakticky převzal patronát nad akcí verbířů, kterou všechna oslovená města na západ od Prahy odmítla uspořádat. Znovu se tak stává aktuální otázka, která zůstává už delší dobu v zásadě nezodpovězena. Co je to vlastně Pirátská strana? Jaký program zastává a do které části politického spektra patří? Obvykle bývají piráti považováni za stranu levicovou, což je ovšem hrubá urážka levice. Ve skutečnosti je politický program pirátů v kostce obsažen v dystopickém románu Alduse Huxleyho z roku 1932, nazvaném Báječný nový svět. Základem onoho báječného světa je okouzlení nejnovějšími technologiemi, které dokáží vyřešit všechny problémy společnosti. Anglický spisovatel tuto schopnost ironicky přišknul kompletně automatizovaným výrobním linkám. Piráti jí se vší vážností přičítají digitální technice. V Huxleyho novém světě se vše odehrává na běžícím pásu, včetně rození dětí a jejich klonování ve skumavkách, trávení volného času v zábadních parcích až po kremaci starých lidí v továrnách zachycujících zužitkovatelný fosfor. Piráti věří vyspělým technologiím neméně, digitalizace čehokoliv se pro ně stala stala standardním návrhem na řešení. Jedním z výsledků jejich umu je zmíněné digitalizované stavební řízení. Základem morálky báječného nového světa je radikální spochybnění instituce rodiny. Huxley je v tomto ohledu důslednější než Piráti. Likvidace rodiny má v jeho dystopické vizi podobu univerzální prostituce, která se stává závaznou normou dobrého chování. Veškeré vazby přátelské, ale také vztahy mezi kolegy v práci a dokonce i náboženské obřady se v jeho románu točí kolem sexu. Promiskuji ta bez hranic je výchovnými programy podporována už od dětství, za nemravné je považováno založení rodiny. Otec a matka jsou zakázanými slovy. Věrati tak daleko rozhodně nejdou, oproti Huxley mu však mají více fantazie, co se týče počtu pohlaví. On rozeznává jen tři: ženské, mužské a neurčité předurčené k neplodnosti. Ústřední roli hraje v báječném novém světě soma. Je to droga, která nemá naprosto žádné vedlejší negativní účinky, proto je doporučována zcela univerzálně. Dělníci pravidelně fasují po skončení směny, propracující inteligenci je běžným doprovodem každodenního života. Pomáhá jim vyrovnávat se s životními problémy, zůstávat optimisty a být pocitově věčně mladí. Starým, nemocným a přepracovaným zase dopřává únik stíživé reality. Ostatním poskytuje vítané rozstílení jak po práci, tak ve dnech svátečních. Vyspělé moderní technologie, odbourání tradičních tabu a přežitých institucí, omezujících osobní svobodu, k tomu všemu navíc pocit štěstí zprostředkovaný neškodnými chemikáliemi, tvoří tři pilíře. Na nich spočívá Huxleyho báječný nový svět. Piráti k tomu přidali vlastně jen trochu militarismu, místy až vulgární neúctu k odlišným názorům a především neodbytný pocit, že přišli na něco nového jak málo dnes stačí k získání politických bodů a skrze něk k udržení docela lukrativních pracovních příležitostí pro sebe i pro pár přátel. Před chvílí jsme byli u Pirátů, tak se spolu se Štěpánem Chábem teď podívejme k ODSC. Jistý druh pomatenosti. Poslankyně Eva de Croa by měla předložit důkazy. Dva příklady, které vypadly z naší překrásné doby, kde lovce mamutů vystřídali lovci dezinformací. Poslankyně za ODS Eva Dekroa si to na svém facebookovém profilu na férovku rozdala s trolými farmami v Moskvě a Pekingu. A to slovy svého trola už mám milujícího a opravdického z Norska odcery. Tak už mě tu netrolte prdí. Nehnu se ani opít kvůli vašim sprostotám či výhruškám násilí, šibenice a pekla. Já vím, že vás ta liberální demokracie strašně štve a vím, že ženský v politice jsou pro vás prioritním cílem. Jenže těsně vedle stojí vás to v Moskvě či Pekingu hrozný prachy mi poslat přes 700 trolých nenávistních komentářů za odpoledne, ale marná práce. My jsme Češi, my se nevzdáme. Pečte na to a samozřejmě anglicky jak jinak, k tomu připsala Přeji vám lásku a mír a prosperitu. Krásná slova, slova plná odhodlání nezlomného ducha ODS. Hrdost na takovou zástupkyni lidu jde jen těžko potlačit a do oka se nahrne slzička dojetí. Jde v nich cítit až takový husický zápal v boji za spravedlnost. Ač pod značkou ODS, tedy notně falešný. Ale co stojí za povšimnutí, poslankyně Dekra v něm ukazuje věci příští, kdy reflektuje slova ministrině Černochové z téže stáje politicky belhavých, že vlastenectví si ODS vzít nenechá. ODS se začne hlásit k češství, k lásce k národu. Něco jako Kaufland z lásky k Česku. Další má reklama, která má vydělat Němcům, jak u Kauflandu, tak i u poslankyně Dekra. Další příklad sveřepého boje za naše hodnoty pak ukázal na svém profilu na síti X redaktor České televize Jakub Sánto. Podívejme se na jeho slova, která mají potenciál uchytit se na mramorové desce hned vedle pomníků za pořad 168 hodin. Co si ruské trolí farmy vyberou na pařížské olympiádě jako téma pro další rozeštvávání západní společnosti dnes? A na co my všichni jako pitomci hned naskočíme? Hm? A sdílel tři otázky, jeden s českým reprezentačním županem, druhý s transgenderovou parodii na poslední večeři páně a poslední vítězně pozvednutou paži intersexuální imáne Khalif a pláč Angeli Kariny, která to v boxerském ringu po půl minutě vzdala. Poslankyně Dekroa jako progresivní klika programově konzervativní ODS má mi vé s láskou k Česku u jakého si svého komentáře na Facebooku za odpoledne získala, jak tvrdí, přes 700 reakcí. Z tónu jejího bojového komentáře jde cítit, že reakce nebyly příznivé. A aniž by se poslanky poslanecké sněmovny zahazovala z důkazy, kritiku a odsudky okamžitě označí za plody trolých farem v Rusku a Číně tedy ukáže kritiku jako nepřátelskou akci nepřátelských zemí, nikoli jako oprávněnou kritiku či hněv občanů České republiky. Ta je vlastně vyloučená, vždyť občané plesají a fialovou vládu vítají z praporky jako na 1. máje, vyznívá z komentáře poslankyně Dekro. Z důkazy se poslankyně obtěžovala podobně důkladně, jako když při násilném snížení valorizace důchodů postovala na síti důchodce Václava z Vysočiny, který byl se snižováním spokojený a vítal ho. Přičemž důchodce Václav byl z Fotobanky a po odhalení Dekora slibovala, že dodá i reálné důchodce nejen z Vysočiny, kteří potvrdí své nadšení nad tím, že se jim bude snižovat důchod. Nepřišla s žádným. Na co důkazy? Stačí se zaštítit heslem pravda a láska zvítězí na telží a nenávistí? A člověk může fabulovat, až se z něho kouří a na vážnosti nebo váženosti mu to neubere. Stejnou logiku můžeme vidět i u redaktora České televize Jakuba Santo. Témata, která hýbou světem a plní pro svou kontroverznost přední stránky světových denníků, krom českých reprezentačních županů, ty jsou všem ukradené, sám to označí za produkty trolých farem. Nepřipouští, že by se témata mohla dotýkat velké části společnosti, kterou to pohne k odsudkům a kritice, Nevezme v úvahu, že vášnivé debaty můžou být přirozené, protože se společnost snaží vyrovnat si s tím druhem nových pořádků a chápání role člověka v nich. Což je ve výsledku přínosné, protože chápat je vlastně základ. A k procesu pochopení nutně vede i odmítnutí a hádání se o tématu. Ovšem taková ozdravná diskuze je podle redaktora ČT dílem trolých farem nepřátelských zemí. To oni určují diskuzi a řídí. Není takové vidění to nezdravé a nebezpečné? Snad daleko víc, než nějaké ať už skutečné nebo z prstu vycucané trolí farmy? Nenaznačuje to onu přicházející dobu, kdy je povoleno myslet si jen to správné, protože kritika bude okamžitě označená za akci z nepřátelných zemí. Při nejmenším to tak vyznívá. Prosil bych od paní poslankyně Evide Croix důkaz, že za sedmi stovkami kritických reakcí pod jejím komentářem na Facebooku prokazatelně můžou moskevské a pekingské trolí farmy, které mají za cíl poškodit náš režim a zřízení. Pokud jasné důkazy, ne pouze dohady a hromadu nálepek, nedodá, lže, fabuluje a je to po vzoru slov Markéty Gregorové z Pirátů bruselská špína. Markéta Gregorová v televizní diskuzi na CNN Prima News Označil svého oponenta proruskou špínou a politické důsledky z toho vyvozované nejsou z čehož usuzuju, že je zcela v pořádku mluvit o ostatních lidech i jednotlivcích jako o špíně, ač se mi to hrubě nelíbí, protože s tím se dostáváme na roveň buranů, kterým vlastně do budoucna nebude vadit takovou špínu i nějakým kuriózním a historií prověřeným způsobem definitivně uklidit. Totež by měl učinit Jakub Sánto, Redaktor veřejnoprávní vědmy by měl vypouštět jen mnohokrát ověřené a průkazné. Ne dohady plné nálepek, které likvidují veřejnou debatu. A teď si dáme něco z Facebooku Jaroslava Števce. Čas už vypršel. V Británii probíhají nebývalé tvrdé protimuslimské a protiimigrační demonstrace, vyvolané pondělní brutální vraždou tří dívenek, a pobodáním několika dalších na taneční hodině v souportu. Sedmnáctiletý útočník během útoku hlasitě vykřikoval Aláhu Akbar. Přesto britská mainstreamová média neustále zdůrazňují především fakt, že se jedná o potomka karvanských přistěhovalců, který se narodil ve Velsu a zuřivě napadají zprávy ze sociálních sítí, že šlo o útok islámského radikála. Nepokoje se rozšiřují, jejich intenzita roste a britská vláda je viditelně přestává zvládat. Ostrá prohlášení a výhrušky premiéra Keira Starmera vůči nespokojeným příslušníkům původní populace, které na označuje za extremisty snažící se rozsevat nenávist, jen dále přilévají olej do ohně. Nejen v ulicích Liverpoolu, Belfastu, Halu Stoke, Averstlu, tuto sobotu a neděli létali vzduchem lahve, kameny, cihly i světlice, hořely obchody přistěhovalců a probíhaly hromadné rvačky mezi demonstranty a jejich odpůrci. Nigel Farage to okomentoval jasnozřivě. To, co jste viděli v ulicích Hartlepoolu, Londýna a Southportu, není nic ve srovnání s tím, co se stane v příštích několika týdnech. Svým způsobem otřesné je sledovat chování britské policie. Na záznamech BBC dav imigrantů a levicových radikálů za blahovolného přihlížení britských bobíků srazil na zem a nemilosedně skopal místní obyvatele, účastnící se protestů. A když v sobotu na bojující skupiny z jízdní policie, místo snahy sklidnit situaci a obě strany spacifikovat, chránila spíše agresivní muslimy a při útocích na protestující domorodé Brity dokonce využívala jejich pomoc. Priority současné britské vlády jsou viditelně spíše na Ukrajině a na devastující imigrační politice. Přístupu k ochraně původních obyvatel před kriminalitou muslimských migrantů podle všeho nehodlá nic měnit. Tato paradoxní situace u mě vyvolala neodbitný pocit déjà vu. Myslím, že většina čtenářů zaznamenala otřesný případ vraždy v přímém přenosu, k němuž došlo na přelomu května a června u našich bezprostředních sousedů v německém Mannheimu. Muslim Suajman Ater původem z Afghánistánu, tam pobodal proti islámského aktivistu a následně zautočil na policistu, který paradoxně nechránil napadeného, ale strhl na zem a zaklikl člověka, který se mu snažil pomoci. Vděčný Afgánec mu ze zadu zasadil několik bodných ran do oblasti krku, kterým policista později v nemocnici podlehl. Na tomto případu lze velmi dobře demonstrovat pravděpodobnou budoucnost vývoje vztahů mezi muslimskými imigranty a námi, původními obyvateli evropských zemí v kleci zvané EU. Státy místo toho, aby se starali o zájmy původních obyvatel, půjdou pod tlakem spytomnělého a impotentního vedení EU na ruku muslimským imigrantům a budou je chránit a krmit tak dlouho, dokud nebudou mít možnost nám, obrazně řečeno, vrazit nůž do zad a zničit naši civilizaci. Bojím se, že čas, kdy to ještě šlo zastavit bez válek a krve prolévání, nám už vypršel. Jaroslava Števce teď vystřídá Jindřich Kulhavý. Co z toho asi vznikne? Obvykle okulková o prázdninách se letos nekoná. Poté, co v USA konečně přišli na to, že prezident Biden už do prvního klání o bílý dům šel bez formy, kterou mýval o 10 až 20 let dříve, a vyhrál jen proto, že díky podvodům s korespondenčními lístky mohla vzniknout Bidenova křivka, která se stala okamžitě proslulou, našli jiné řešení. Místo něj se tak Trumpovi postaví Kamala Harrisová, o které se s despektem hovořilo již při první nominaci po bok Bidena. Demokraté ve své zločinecké organizaci nemají možná kam sáhnout, nebo si Pelosiová vybrala poslušného ratlíka a opět zkusí hrát na žensko-černožskou notu. Přitom na zvolení či nezvolení Trumpa může záviset vývoj situace na celé země kouly. Pro plochozemce to platí také. Za ohniska možných dalších válek už neoznačujeme pouze Ukrajinu, Tajvan či společnou hranici obou Koreí, ale nejžhavějším kandidátem na skutečný průšvih zadělává Izrael. Nejde o nic nového. Židovský stát má potřebu se rozšiřovat na úkor palestinců již od svého vzniku a muslimský svět s tím není zrovna smířen. Nicméně současná izraelská vláda vůbec nepočítá s tím, že by palestince přestala zabíjet bez ohledu na to, kde se nachází a má podporu právě v USA. Navíc provokuje kolem sebe na všechny strany a je otázkou, kdy se všichni muslimové spojí a udeří na jednou. A protože jsou do konfliktu zatahováni Iránci a Syřané, kteří zároveň v celku dobře vychází z Rusy, jde o velmi třaskavou oblast. Může se to zvehnout cokoliv, jen těžko v něco dobrého. Na Ukrajině jim pomalu dochází, že západ proti Rusům nezasáhne. Všechny ty převody zbraní jsou především čištěním skladů a zbrojaři si mnou ruce kvůli jejich dalšímu doplňování, vys nákup předražených F-35 českou vládou. Naši bezmocci neschopní si spočítat, co podpisem kupní smlouvy způsobili, udělali přesně to, co po nich USA chtěli. Nejtragičtější vláda v historii samostatného Československa a později České republiky vedené Petrem Fialou, neschopným dodržet jediný předvolební slib, je ukázkou toho, jak snadno se politici dokážou spronevěřit svým prezentacím v době před volbami a po nich. Česká republika i díky Ukrajině připomíná snědený krám a dá se konstatovat, že v puštěním pěti koalice do Strakovky jsme si podepsali Ortel. Ne, že by předešlé vlády byly mnohem lepší, ale ten sešup od roku 89 bude zakončen tvrdou ránou na spevněné dno, přičem štěsně před dopadem výrazně zrychlujeme. Zelenský a jeho souputníci zkusí ještě ovlivnit válku darovanými F-16, ale vzhledem k tomu, že rusové dosud nemuseli používat svou nejlepší techniku, asi to k ničemu nepovede. A tak se Kiev vrátil k tomu, s čím začal opět ostřeluje z Baběle a z dálky civilisty v Luhansku. To už je však nepopíratelně ruským územím a je tedy otázkou času, jaká bude odveta. Rusové zatím zasahují převážně strategické síle. A když náhodou raketa trefí civilní, jedná se buď zboudilou Ukrajinci vyslanou, nebo naopak velmi dobře mířenou do vlastní řad proto, aby světu mohli dodat fotografie zničených budov a lidských osudů. Samozřejmě s tím, že to způsobili rusové. Uvědomíme-li si, kolik už padlo tamních mužů na frontě, kolik jich je ukryto v zahraničí, je s podivem, že Zelenský je ještě u moci. Všechna čest jeho ochrance, protože si koleduje o... no. A aby toho nebylo málo, v Anglii možná začíná občanská válka způsobená důsledky pro imigrační politiky a ve Venezuele zase američané organizují Majdan a nerespektují výsledky voleb. Pravdou je, že asi mimo tamní politickou scénu nikdo netuší, kde je pravda a kdo vlastně vyhrál. Maduro je však výrazně protiamerický a je jasné, že každý, kdo jde proti němu, je koněm USA. A protože my už víme, že cokoliv, co podporují Spojené státy, na dálku zapáchá víc než leklá ryba, navíc Maduro je otevřen spolupráce se zeměmi sloučenými v organizaci BRICS, Myslíme si, že jde jen o další zásek v americké imperialistické zahraniční politice a přejeme Venezuelanům prozření. Bez ohledu na to, co píší naše média, protože pro ně platí to, co pro spojené státy, jen samý smrad. Tady jde především o ropu a těžební práva, ne o lidi. Svět prochází bouřlivým obdobím. Zatímco my jednoznačně padáme na dno bez možnosti vidět světlo na konci tunelu, Jinde se ještě bojuje. Jak vše dopadne, to netušíme. Ale současnost moc nadějí v lepší budoucnost nedává. A nic na tom nemění ani fakt, že vám je na dovolených možná fajn. Rozhledněte se tam kolem sebe a srovnejte to s roky předtím. Ceny jsou šílené, lidé se smějí méně a naděje se vytrácí. Následuje komentář Jany Markové když si vezmete domů půl muslimského světa, budete mít doma islám. A když si vezmete domů chrabré kmenové bojovníky z válečných zón a gengů, budete mít doma válku. Jedno sladný, ne? Jen my to pořád nechceme pochopit. My, rozuměj míru milovná, zhýčkaná, multikulturně korektně spytomělá Evropa sněhových vloček a rostodivných deviací. Nějak se nám to křesťanské nastav druhou tvář přetavuje do zdrhej, dokud můžeš. Ti, kdo to zažili a vyklidili v Německu, v Británii, ve Francii nebo Švédsku svá bydliště, aby se vyhnuli konfrontacím se silnější, hlasitější, ale vítanou menšinou příchozích, vědí, o čem mluvím. Legrační je to, že mnohdy už tato menšina musí své pozice vyklízet ještě více konfrontační a ještě silnější nové menšině. Anglie to pomalu, ale jistě zabalí. Tou se netřeba zabývat, jen děkovat Bohu za to, že už nejsou v Schengenu. Díky, Nigel. Francie je celkem daleko, mají lepén a celkem bojovnou historii. Nicméně příliš mnoho je zkrátka příliš mnoho a extrém levice, kterou si zvolili, též neskýtá zrovna kladné vyhlídky. Německo by nás ale mělo zajímat velmi. Za prvé je blízko, za druhé, Ropušan podepsal migrační pakt, a za třetí, toho začíná mít plné zuby. A plné německé zuby čehokoliv většinou znamenají z pravidla plné české ruce práce s tím to nějak přežít. Bez legrace, bez přehánění. A cože by nám to Víťan rád importoval? Pojďme se tedy mrknout na německé prozření a naše prozřetelné a zatím kategorické ne. Dáme si pár čísílek. Migranti opravdu nejsou požehnáním pro pracovní trh, naopak. 63% ze všech lidí, kteří by mohli v Německu pracovat a místo toho pobíjejí sociální dávky, jsou osoby s migračním pozadím. To se teď tak korektně říká. Mimochodem, podíl těchto osob na stále ještě německé populaci je strašidelných 29%. Nezapomínejme též, že muslimky nepracují tedy pracuje jich konkrétně v Německu cirka 26%. Mladí hošani zase okatě ve druhé generaci přece nebudou dělat popeláře jako táta, to raději nebudou dělat nic. Hotovo. Čus a systéme. Migranti si násilí a kriminalitu přinášejí sebou. Když máte jako žena hodnotu ani nekozy v Afghánistánu, tak ji prostě budete mít pro ně i tady. Když jste jako kluk zvyklý žít a přežít mezi gengy v Mogadišu, tak prostě se s vás cestou sem fakt doktor nestane, opravdu ne. Slovy čísel lidé bez německého pasu, prostě cizinci, tvoří v Německu 14% populace a páchají 41% deliktů. Úplně nejvyšší nárůst kriminality je u cizinců mezi 14. a 16. rokem věku, kde policisté zaznamenali zvýšení o 31,4%, plus ti, co už občanství mají. To jsou ti hošani, o kterých jste slyšeli před chvílí. Z Německa už je nikdo nedostane, přisajou se na ně různí aktivisté, neziskovky, nebo jejich země prostě řekne, že je zpátky nechce, hotovo 20 neuděláte nic. K těm znásilněním tedy k těm skutkům, které se nahlásí a nevyřeší. V roce 2022 bylo v Německu hlášeno skoro 12 000 případů sexuálního napadení. Z přibližně 10 000 podezřelých, některé útoky jsou skupinové, bylo 6 366 Němců a 3 679 osob jiného původu. A z této skupiny tvořili migranti 1155 osob. Teď si vemte, že cirka 85% takových napadení se vůbec nehlásí. Radši. A podíl migrantů na celém obyvatelstvu Německa byl v roce 2022 méně než 2,5%. To pro všechny ty lumeny, kteří se pořád ohánějí tím, že Němci to dělají taky. A Češi to dělají taky, a bla bla bla. Dělají, ale znásilňují pětkrát míně. Takže tohle si stačte, víte kam? A běžte to říct těm znásilněným. Zdaleka ne, jen že nám. A dalo by se takto pokračovat nárůstem celkové kriminality o stovky procent, ale nechci. Chci říct, že je to nebezpečné a deportace nefungují. Chci říct, že v tomto případě je skutečně jediná obrana nulová tolerance. A kdo nevěří, ať tam běží, ideálně hned. A je tu vidlák na totožné téma cizinci ve vlastní zemi. Slyšeli jste novopečeného britského premiéra Keira Starmera, jak mluvil o protestujících v britských ulicích? Jako bych slyšel Vítka Rakušana nebo Petra Fialu. Všechno jsou to nekalé živly, nikdo s nimi nebude mít slitování, všichni jsou krajní pravice napojená na Rusko, jsou to či nepatří do slušné společnosti, podlehli dezinformacím. Vynechal jsem něco? Je ironí osudu, že si lidé svého premiéra zvolili nedávno a spojovali si s ním obrovské naděje. Torijové utrpěli nejhorší porážku za sto let a Labouristé měli být novou nadějí po zhoupnutí politického kivadla. Volili je miliony lidí, z nich lec kdo v uplynulých dnech demonstroval. Většinou proto, že má doma také takovou malou cerušku nebo vnučku, jakou ubodal ten rodilý Brit, Jehož motiv neznáme, ale víme, že to nijak nesouvisí ani s islámismem, ani s migrací. Ale víme, že za to může Rusko, protože jakýsi místní sputník napsal nepodloženou zprávu, že útočník u své řezničiny vykřikoval cosi o tom, že Aláh je veliký. Tak dlouho nechcete být označen za krajní pravici, až jednou dne zjistíte, že jste cizincem ve vlastní zemi. Vaše vlastní policie na vás pouští psy, a blahoskolně přihlíží, když po vás jdou muslimské bojůvky. Váš premiér mluví o tom, jak vás všechny pozavírá, a u domů vám zvoní uniformovaní muži, protože jste něco napsali na sociálních sítích. Krajní pravice už nejsou holé lepky, které plánují zbít nějakého v uvozovkách čmouda, ale vlastně už kohokoliv, kdo není nadšen masovou migrací. Dnešní krajní pravice je normální bílá rodina s několika dětmi, kdy rodiče chodí do práce a děti do školy. Stačí, aby se vám nelíbili blokátory puberty a měli výhrady proti řezání prsou pubertěčkám. Ale jako slovo to pořád ještě funguje. Dejme ho dohromady se slovem proruský a dalo se tím zničit Británii. Slušný člověk nechce být za extremistu, slušný člověk nechce být označen za ruského kolaboranta. A tak salámovou metodou dopustil zničení celého národa. Volit může jak chce, ale výsledkem je vždycky víc migrace, víc vouk kultur, víc prasáren. A pak vám typický britský starosta Londýna Sadik Khan řekne, že pro takové jako vy není ve vaší zemi místo. A já se ptám. Kdy skončil hrdý angličan? Kdy se z něj stalo to samé, co vidíme tady u nás? Muselo to být vlastně hodně dávno. Je někde tam, kde je hrdý Čech? Ne, nejsme na tom hůř než Británii, fakt ne. A to nejsme potomci vládců světa, ale potomci lokajů vídeňské smetánky. Nicméně ani minulost pánů moří a impéria nad ním slunce nezapadalo, nezaručuje – že o hrdost hladce nepřijdete kvůli řevu médií a bojůvek na sociálních sítí. John Bull už není John Bull, ale krásně domestikovaný vůl, který se sice ještě vzjeplal k odporu, ale koule už prostě chybí. Ani bývalým pánům světa je nenechali. Co chybí k převzetí Británie? Nějaký charizmatický muslim typu Chomejný? Někdo, kdo bude nebezpečně schopný, ale mezi těmi deseti miliony muslimů určitě někdo takový je. To by bylo, aby nebyl. Khomeinil také vynesli k moci pro západní studenti, kteří udělali alianci s muslimskými duchovními. A když pak vyhráli, Chomejný je nechal všechny pověsit. Jak daleko od podobného scénáře v Británii jsou? Možná proto bylo zapotřebí ze všech admirálů a velitelů vojska udělat buzeranty v lodičkách, udělat z kohoutů kapouny, aby se nebránili, aby neměli žádnou čest ani hrdost, aby jen měli co ztratit. Liší se to ještě od scén někdy před křišťálovou nocí? Kolik času mají ještě Britové, aby utekli před osudem, který už mohou zřetelně vidět? Budou utíkat? Nebo přijmou svou porobu? Ani z Adolfova Německa židé moc neutíkali. Když říkáme, že Británie už je ztracená, tak takhle to bude vypadat. Říkáme to v klidu, protože si přitom neuvědomujeme, že tento nový Pákistán vlastní atomové zbraně. Na jedné straně se naši novináři děsí, že by atomovky mohl mít Irán, na druhé straně vůbec nevadí, co se děje na britských ostrovech. Neměli bychom vlastně zdrhat také, jak už jsem přece nakoupil stříkačky proti demonstrantům. Psi jsem na demonstracích ještě neviděl, ale zřejmě už to také není daleko. Nebo jsme na tom u nás lépe. Jsme připraveni k odporu. Jsme připraveni nedopustit výtku v migrační pakt. Jsme připraveni do opravdy bojovat, to znamená i umírat za naši vlast. Nebo nás bude na demonstracích pořád jen pár. A většina lidí se bude hlavně starat, aby o nich nikdo neřekl, že jsou kolaboranti. Podívejte, co všechno je ochotný říkat a dělat Andrej Babiš, aby nevypadal před novináři české televize jako proruský. Máme tu ještě nějaké národní síly, nějaké elity, které se nezaprodaly? Když se podíváte na protesty v Británii a u nás, tak už není rozdíl mezi českým a britským charakterem. Stejně tak už není rozdíl mezi nepřítelem Čecha a Brita. V obou případech jsou to jejich vlastní elity a jejich vlastní policie. To u nás je většina policajtů spíš na naší straně, ale bude to něco platné? Promiňte mi depresivnost tohoto textu, ale jaký jiný by měl být, když teď v Británii přímo vidíte naši vlastní budoucnost? Již brzy ve Francii, již brzy v Německu, a pokud sami se sebou trochu nepohneme, dojde to přesně takhle až sem. Ani k tomu nepotřebujeme ty islamisty. Naše vláda je stejně za dobře z banderovci. V tom nebude zase tak velký rozdíl. Na závěr dnešního monitoru jsem si nechal ještě jednou komentář vidláka. A věřte, je velmi výživný. Má titulek? Myslíš to vážně, ty tupý zelený lampasácký debile? S velkým zájmem jsem si přečetl přednášku plukovníka Foltína, kterou měl spolu s dalšími bojovníky proti dezinformacím ve Slavonicích. Svědectví o této události přinesly parlamentní listy, takže nemusím nosit sovi do Atén jen celou přednášku schrnu slovy Gusta Martina. V bývalé enklávě uměleckého polodizentu vysvětlovali redaktorka týdeníku založeného v bývalými dezidenty a bývalý velitel vojenské policie, proč by bylo dobře omezit svobodu projevu těm, kdo živě tvrdí, že se u nás omezuje svoboda projevu. Mě ale zaujalo něco jiného. Doteď totiž všichni ti klímové a pojaři říkali – že my, co jsme podlehli dezinformacím, jsme v podstatě chudáčci, kteří nemají ty správné a eurohodnotové informace, protože nekoukáme na českou televizi a místo toho si čteme řetězové maily, které vytvářejí ruské trolí farmy. Doteď boj proti dezinformacím vypadal jako klasická inkviziční činnost, Běhají nám tu kacíští věrozvěstové, kteří ve svých betlémských kaplích oblbují lidi, kteří by si tak rádi koupili plnomocný odpustek. Je třeba je najít, vypnout jim profily, vyhnat je z kazatelen, případně je zatknout, povláčet bahnem, uvalit na ně kladby či rovnou interdikt, abychom uchránili chudáky důchodce před jejich zhoubným vlivem. Prostě klasika. Sice máme právo na vlastní názor, ale nemáme právo na vlastní fakta a co jsou správná fakta, to určují ctihodné státní instituce, kterým je třeba věřit, jinak nastane chaos a bordel. Tentokrát poprvé zaznělo něco docela jiného. Poprvé nám ta plukovnická guma i jeho přicmrdávačka Ivana Svobodová řekli, že ti, kteří nezdílejí jejich názory, jsou prostě svině a nepřátelé státu. Zaznělo, že těch úplně ztracených je asi 5% obyvatel a těch skoro ztracených je 15%. Poprvé nám plukovník Foltin řekl, že od těchto lidí je třeba se oddělit, vykopat příkop, udělat karanténu. Jsou to zombíci a je třeba se k ním chovat jako k zombíkům. Tohle už nejsou občané této země, poprvé zaznělo, že není třeba chudáčky Čecháčky zachránit před Rusákem s narativem, ale je třeba je oddělit. Uvědomuješ si ty tupý, zelený, lampasácký debile, že kdyby místo slova svině řekl slovo židáci, tak by svoje vystoupení mohl rovnou přetisknout ve Folkeši Beobachter. Že kdyby místo o příkopu mluvil o plotu s osnatým drátem a místo karantény mluvil o koncentráku, tak by mezi tebou a Himlerem rázem nebyl vůbec žádný rozdíl. Já jsem ten, na koho přesně sedí tvoje definice zombíka. Já jsem ten, komu říkáš svině. Já jsem ztráta na poli informační války. Já jsem ten, kdo se dívá se sympatiemi do Maďarska a na Slovensko. Já jsem ta kreatura, o které mluvíš. Já jsem ten, kdo považuje českou televizi za liberální propagandu a já jsem ten, kdo nevěří institucím a úplně nejvíc nevěřím právě tobě, Foltíne. Já jsem ten, kolem kterého chceš vykopat příkop a oddělit se od něj. Budíš žalováno světu, že oficiální strategický komunikátor plukovník Foltín řekl, že pro mě má připravený příkop. Jinými slovy, má pro mě připravený ostatý drát, Protože podle té gumy už nejsem občanem tohoto státu a nemám žádná práva, protože jsem si dovolil přemýšlet a dojít k jiným závěrům než plukovník a jeho pomáhači. Mám asi tak stejná práva jako ti bílí Britové, kteří teď, pozdě, demonstrují proti migraci a jejímu kulturnímu obohacení. Nejsem sám, je nás 5% a dalších 15% čekatelů. Prý to není tak moc. Asi fakt není, protože ta bohorovnost Kartouze a ostatních, že odepíší 20% národa, ta z toho přímo stříkala. Tak co, plukovníku, jakou mám šanci? Řekl jsi mi, že tady nemám místo. V podstatě si mi řekl, abych buď odešel nebo bojoval. Nedáváš mi jinou možnost. Řekl si, že vy liberálové pro mé názory nemáte žádné místo vlastně jediné, co jsi neřekl, jak si vlastně představuješ, že s těmi sviněmi naložíte. Ale podle toho, jaký používáš slovník, myslím, že se to nebude moc lišit od Buchenwaldu. Premiér, vládo, tohle vážně chcete? Tohle je ta strategická komunikace? Tohle jsou pozitivní hodnoty? Jaký je rozdíl mezi tím, co říkal Hitler ve 33. a co říká Foltín v roce 2024? Už plánujete konferenci ve Wanze? Už plánujete, kam odsunete ty, kteří jsou pro vaši liberálně sluníčkovou, bezemisní a teplou budoucnost ztraceni? Jakou mám jinou možnost, než se vám postavit? Jakou mám jinou možnost, než od vás čekat to nejhorší? Budete tu vaši pozitivní vizi ještě nějak rozšiřovat? Nebo tohle už je všechno? Jakou legitimitu má pro mě stát, jehož oficiální představitel naprosto nepokrytě mluví o tom, jak mě budou oddělovat a omezovat? Proč bych se neměl poučit z historie, že nemá smysl čekat na křišťálovou noc, že nemá smysl čekat, až si uděláte norimberské zákony? Jakou mám jinou možnost, než považovat tento stát, tuto vládu a Foltína obzvlášť za nepřítele? který si na mě už chystá koncentrák. Vždyť se tím už vůbec netají a dostává se mu za to bouřlivého potlesku. Jakmile to uzákoní, bude mít pomahačů a noh sledů, že si bude moci vybírat. V nadpisu jsem použil výraz, který vymyslel sám plukovník Foltín, aby dokázal, že je tady svoboda slova. Řekl Kartouzovi, ať o něm řekne, a on o něm řekl, že je tupý zelený lampasácký debil. Ale jak řekl Pavel Šik, to nebyla dezinformace. A já se začínám zařizovat na ty příkopy, ze kterých brzy budou ostnaté dráty. A na tu karanténu, ze které pak bude konečné řešení dezolácké otázky. Kvůli takovýmhle foltínům, kartouzům a Ivankám svobodovým jsou teď angličané cizinci ve vlastní zemi, a můžete tam zřetelně vidět, jak s nimi bude naloženo, protože oni už si ty norimberské zákony udělali. Kvůli tupým zeleným lampasáckým debilům ztrácíme svobodu slova a hned za ní i svobodu všeho ostatního. Jen tupý zelený lampasácký debil může označit za svině lidi, kteří tu celý život pracovali, platili daně, postavili většinu toho, z čehož dodnes žijeme – jen si dovolili mluvit o míru a mít výhrady k zelenému úderu. Jen tupý zelený lampasácký debil může mluvit v souvislosti se svobodou slova o karanténě a zpřádat plány na příkopy mezi lidmi. Tohle si klíma ani pojar nedovolili. Ti nás považovali za pomílené a chtěli nám svým způsobem pomoci. Sice jako koniášové, ale pomoci. Ale jen tupý zelený lampasácký debil nás teď považuje v souladu s vojenskými poučkami za nepřátele. To je druhá fáze pokatoličťování. Když nemohli jezuité, povolali mušketýry. Tupému zelenému lampasáckému debilovi se to vrátí i z úroky. Proč? Protože nám nedává jinou možnost. Ode dneška s celou titulaturou. TZLD Otakar Foltín. Jsme na konci dnešního monitoru. Monitory obvykle končí přesně, dnes jsem ovšem krapet přetáhl, ale to jen kvůli tomu poslednímu komentáři. Doufám, přátelé, že mi to odpustíte. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.